Každý si vezme z koverce jednu informaci podle toho, jak je zdatný čtenář. Podle toho, jak je zdatný čtenář. To znamená, ti, co jim čtení moc nejde, tak si vezmou kratší informaci. Těm, co čtení jde, tak si vezmou delší informaci. Kdo má informaci přečtenou, půjde si na místečko. Kdo má informaci, půjde se. A zkusme. Filipe, zkus. Přečti svoji informaci. Na to robíte s podkovami. S podkovami. Aničko. Běhá do stihu. Jirko. Má hřídu. Hřebec klisná hřídě. Jsem to. Které zvíře ukryto pod? Pod plachtou, které? Kůň, výborně. O kterém zvířátku to bude? Tak, Kubo. Musím si svůj dobek. Na tisku. Zatel sní tolik, kolik váží. Jo. Má čtyři tykadla. Je pomalý. A Valerie? Valerie má... Kristýnko, pomocí? Kohout. Kdo nepatří do skupiny? Valerie! Když si sednete. Kdo poznal z vás, co to je za zvíře, co mají děti? Já. Kdo pozná, zašeptá. Šnek nebo hlemíš zahraní. Kristýnka ukáže tady třeba jeden krásný obrázek. Co to teda bylo za zvíře? Moje hele. Výborně. Tak. Poslouchejte. Trošku se bojím, že to nebudu slyšet. Které zvířátko v písničce uslyšíte? Tak ho zapište. Úkolem je rozdělit zvířátka do dvou skupin. Do jednoho sloupečku dáš domácí zvířátka a do druhého sloupečku volně žijící, to znamená ta, co lidé nechovají doma. Zkuste. Kapři patří do nedomácí zvířat a psi, kočky a krávy do domácích zvířat. A přiřekte ke každému zvířeti jednu informaci. Já to.